údolí trolů v říši Ervod je kouzelný svět. Žijí zde rodiny, přátelé, šťastní trolové a náš trolí hrdina Trim. Čau, Trime. Nazdáre. Přivedla jsem Tulpase. To z toho promluví i o tobě. Hele. Ale jeden troll tu spokojený není. Já jsem pořád jenom druhý. A za to všechno může on. Do toho, tati! Tohle není fér! Grimre? Zdá se, že dneska zvítězil ten nejsilnější a nejhezčejší troll. Tři slunce a tři měsíce, neodčiníš pak zkázu více. Najdi Pixy, blízko ti vdáli, a navrať ocas mocnému králi. Ten toho moc nenamluví. Musíme najít do třídnu ocas a vrátit ho králi Grumovi, jinak skamení na pořád. Skvěle, pochopila. Ty jsi šikulka. Honem! Fakt bych přísahal, že jsi říkal, že budeme bojovat s Pixy. Ty vážně nevíš, co to znamená prohrát, viď? Trolové a kouzelný les. V kinech od 19. prosince.